Každým rokem vyráží bučovičtí sportovní gymnasté na letní tábor do Soboněk. Jsme na Soboňkách, kde probíhá 57. ročník soustředění gymnastů z České republiky, z Moravy i ze Slovenska. V současné době je zde 90 dětí, z toho je 6 bučovských chlapců a 7 bučovských děvčat spolu se svými trenéry. Děti zde tráví tréninkový proces tím, že v 9 ráno je nástup, po nástupu absolvují první stanoviště, které potom mění do oběda, jsou to 3 stanoviště, po obědě další 3 stanoviště, takže proběhne tady celý proces, tak jak jsou závody na jednotlivých nářadích, to znamená od akrobí až po hrazdu. Děvčata to mají po 2 nářadích do oběda a 2 nářadí odpoledne. Dnes proběhne olympiáda, atletická olympiáda, což je taky tradiční záležitost zde na Soboňkách. Pro nás, pro bučováky, o to víc, protože je to memoriál Petra Petrželi, který zde strávil vlastně celých 57 roků. Zahajujeme memoriál Petra Petrželi a naši olympiádu soboňkovskou v lehké atletice. A jak již říkal jeden ze zakladatelů Soboněk, dlouholetý funkcionář a trenér bučovických gymnastů Petr Petržela, jde především o to, aby se děti nadýchaly čerstvého vzduchu po měsících strávených v zaprášených tělocvičnách, odreagovali se od školních starostí, utužili přátelství, zacvičili a zaběhali v přírodě. A tento odkaz jeho následníci z řad organizátorů a cvičitelů naplňují i pořádáním zmíněné olympiády memoriálu Petra Petrželi, která zrovna v době návštěvy probíhala za přítomnosti manželky Drahoslavy, syna Martina a dcery Jany. Soutěžilo se ve 4 disciplínách. Ve skoku dalekém, hodu kriketovým míčkem nebo granátem, sprintu a běhu v dívčích i chlapeckých kategoriích. Vítězství určitě potěšila, sváděly se vyrovnané bitvy mezi oddíly a samostatnými sportovci, doplněné hecováním trenérů a soutěžících. Hlavní náplní memoriálu však byla především radost z pohybu. Je to tam. Rozběhu a energie. Pojď, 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 p
takovým pařezem prohrát. Výborně, na sebe postavit. Výborně, výborně.